Představte si to. Tak vypadá elektrárna na slámu. O dýmajících komínech se hovoří jako o symbolu 19. století. Od té doby se naše civilizace prudce změnila, komíny však v různé podobě zůstaly. I když dnes umíme získávat energii z atomu, spalování je stále základním energetickým zdrojem. Oheň sám o sobě přitom není vůbec špatný, problémem je fosilní palivo. To v sobě ukrývá značnou energii, kterou s úspěchem využíváme. Současně však uvolňujeme i obrovské množství skleníkového plynu oxidu uhličitého. Ten bohužel neumíme z atmosféry odstranit a rostliny, které to umějí, na to prostě nestačí. Jednou z cest, jak vyřešit tento problém, je využití biomasy. Ve spojení s energetikou nejčastěji myslíme na dřevo a dřevní odpad, slámu a jiné zemědělské zbytky. I při spalování rostlin se uvolňuje určité množství oxidu uhličitého. Je to však právě to množství, které rostliny v době růstu z atmosféry odčerpaly. Výsledná bilance je tedy nulová. Počítáme ovšem s dalším využitím původní půdy pro růst nových rostlin a proto jde o proces obnovitelný. Biomasy se dnes využívá například v malých lokálních výtopnách, jakou je tato v Trhových Svinech. Dřevní odpad z okolí pokrývá velkou část spotřeby tepla v celé obci. Faktem je, že dnešní speciální kotle dokážou spalovat dřevo mnohem účinněji než kdykoliv předtím. Při spalování biomasy vzniká delší plamen. Pokud by se plamen ochlazoval o stěny kotle, začnou se vylučovat saze. Správné spalování proto zaručuje primární vzduch. Ten se fouká pod rošt a sekundární horký zabraňuje ochlazování plamene. Kromě ekologického významu přináší spalování biomasy ještě jeden užitek. Je jím popel, který zemědělci používají jako kvalitní hnojivo. I když vše vypadá jednoduše, je důležité mít dlouhodobě zajištěný přísun paliva. Ve švédském Halmstadu tento problém řeší pěstováním rychle rostoucích dřevin. Na pozemku, který je nevhodný k pěstování zemědělských plodin, založili plantáž energetických rostlin. Zvolili rychle rostoucí vrby, které jednou za dva roky sklízejí a přímo na místě zpracovávají na štěpku. Tu pak spalují v nedaleké teplárně. Tepná elektrárna v Poříčí u Trutnova. Vlaky hnědého uhlí dovezeného z mostu vypadají hrůzostrašně. Nicméně na skládku kamiony neustále přivážejí i piliny nebo štěpku, tedy biomasu. Jedná se většinou o odpad z okolních pil. Nerozhoduje přesně, jaký druh dřevního odpadu to je. Bere se vše vhodné a cenově zajímavé, co je na rodícím se trhu v regionech dostupné. Z každé dodávky se odebírají vzorky. V laboratoři se stanovuje vlhkost a pak se vypočítá výhřevnost jednotlivých druhů dodaných paliv. Hodnot se využívá při výpočtu poměru uhlí a biomasy v palivu. Biomasa, piliny nebo štěpka má výhřevnost zhruba 9 až 10 megajoulů. Hnědé uhlí, které se zde v Poříčí využívá, pak 18 megajoulů. Palivo se dávkuje v poměru 1:10, tedy cirka 90% tepelného obsahu je hnědé uhlí, zbytek tvoří biomasa. Objemově těch 10% na pásu odpovídá poměru přibližně 1:1. Palivo putuje do dvou fluidních kotlů. Zde je spalováno při řízené teplotě 800 stupňů Celsia. Účinnost těchto kotlů se pohybuje kolem 93 až 94%. Pro porovnání, starší granulační kotle měly účinnost 86 až 87%. To znamená, že se spotřebuje méně paliva na stejné množství vyrobeného tepla. Výkon každého kotle je 250 tun páry za hodinu. Té se využívá jednak na výrobu elektrické energie, jednak na produkci tepla. Provoz vyžaduje přesnost dávkování a řízení, proto je vše kontrolováno počítači, a to včetně emisí oxidu uhelnatého, dusíku a síry, či produkce polétavého popílku.
Kromě technologie umožňuje příznivé emisní ukazatele i palivo. Připomeňme si, že biomasa je vzhledem k emisím oxidu uhličitého neutrální. Dřevo neobsahuje ani síru. Mimo výrobu elektrického proudu pro rozvodnou síť zásobuje elektrárna Poříčí město Trutnov a značnou část jeho okolí i teplem. Využití spoluspalování biomasy s jinými palivy v kombinované výrobě elektřiny a tepla je energeticky výhodné. V běžné praxi se takto dosahuje účinnosti přeměny tepelné energie z paliva na úrovni 40 až 70%. Závisí to jen na poptávce po využití tepla. Uvažujeme-li o biomase, nabízí se otázka, jaké rostliny, kromě dřevin, by se daly pro energetiku pěstovat. Odborníci tvrdí, že musí být robustní, vysoce vzrůstné a musí mít výnosy asi 10 tun suché hmoty z hektaru. Pak to může být záležitost efektivní. V současnosti se odhaduje, že u nás leží ladem asi 1 000 000 hektarů půdy. Pokud by to byla skutečně pravda, pak by stálo za vážnou úvahu ji alespoň z části využít pro energetické plantáže. I u nás již dnes existují zemědělci, kteří se do výroby energie zapojili, a to tím, že do tepláren dodávají slámu. Výtopna v Deštné u Jindřichova Hradce. Jako palivo pro vytápění obce jim zde stačí 8% z celkové produkce slámy z okolní oblasti. Zbytek zůstává pro potřeby v zemědělství. Odborníci dokonce tvrdí, že sláma svou výhřevností předčí hnědé uhlí. Systémů kotlů určených pro pálení slámy je několik. Takto například probíhá spalování, když jsou balíky nad sebou. Velkokapacitní spalovny využívají toho, že v peci pomalu dohořívá objem i několika nákladních vozidel. V současné době se nejvíce uplatňuje princip rozvolňování kulatých balíků. Sláma se lépe provzdušní a spalování je tak nejdokonalejší. Při pálení slámy je třeba počítat s velkým úletem jisker. Proto musí být komíny opatřeny cyklónovými odlučovači. Velký problém slámy však spočívá v tom, že i pro malé výtopny jsou nutné velké skladovací prostory. Naprosto fantastickým energetickým zařízením je Masnedo v Dánsku. Je to jedna z největších elektráren, které spalují slámu. Při plné produkci dokáže za hodinu spálit 9,5 tuny slámy. Roční spotřeba činí 62 tisíce tun. Udává se, že elektrárna kromě tepla vyrobí 8 MW elektrické energie, celkem pro 18 tisíc domácností. Zdá se tedy, že biomasa má velkou budoucnost i pro naši průmyslovou civilizaci. Je to nejspíš tím, že to je obnovitelný zdroj, který umíme nejvíce ovládat.